Hezký večer, milí přátelé. Během nedělních kázání se věnujeme tématu vedení Duchem Svatým. A také minulý čtvrtek zde Tomáš Pospíchal mluvil o čtyřech věcech, dovednostech, které nám pomáhají rozpoznávat Boží vůli. A já jsem teďka v neděli mluvil o tématu služby. A rád bych se tomu věnoval i dnes. A to dnešní přemýšlení jsem nazval jak nebýt zlodějem. A možná si říkáte, co je to za hloupost. Jak souvisí duchovní dary a krádež? Dovolte mi to vysvětlit, ale ještě předtím přečtu dva verše ze 4. kapitoly 1. listu Petrova. Budou to verše 10 a 11. Každý ať slouží druhým tím darem milosti, který přijal. Tak budete dobrými správci milosti Boží v její rozmanitosti. Kdo káže, ať zvěstuje slovo Boží. Kdo slouží, ať to činí ze síly, kterou dává Bůh. Tak, aby se všecko dělo k oslavě Boží skrze Ježíše Krista. Jemu buď sláva i moc na věky věků. Apoštol Petr zde mluví o tom, že každý jsme povoláni sloužit darem, případně dary, které jsme od Boha přijali. Každý máme sloužit, nicméně někdy se stává, že nesloužíme. A právě tehdy se stáváme zloději. Chci uvést tři příklady toho, kdy někoho okrádáme tím, když nepoužíváme to, co nám Pán Bůh svěřil. To první je, že okrádáme sami sebe o přebývání v Boží vůli. Četli jsme tam každý, ať slouží druhým tím darem milosti, který přijal. A pokud nesloužíme buď vůbec, nebo nesloužíme darem, schopností, dovedností, kterou nám Pán Bůh dal, tak míjíme Boží vůli. Protože z tohoto i mnoha dalších textů v Bibli plyne, že Pán Bůh chce, abychom si to, co jsme přijali, nenechali pro sebe. Apoštol Jakub napsal, kdo ví, co je činit dobré a nečiní, má hřích. A pokud tedy víme, že máme sloužit tím, co nám Pán Bůh dal, ale nesloužíme, tak se protivíme Boží vůli. Mezi námi a Bohem vzniká překážka. Víme, že Pán Bůh po nás něco chce, že nás k tomu vybavil, ale neděláme to. A toto nerespektování Boží vůle má své důsledky. A tak pokud neposloucháte a víte, že vás Bůh něčím vybavil, něčemu povolal, ale že na to nedbáte, tak vyznejte to Pánu Bohu jako hřích a změňte to. A nemusí to být snadné, ani to vyznání a hlavně ta změna. Ale je důležité se učit dávat Pánu Bohu k dispozici to, co nám dal. To druhé, když nepoužíváme svůj dar, tak okrádáme tělo Kristovo o užitek skrze dar, který nám Pán Bůh dal. No jsme četli, každý ať slouží druhým, tím darem milosti. Pán Bůh nám své dary dal ne pro nás, ne proto, abychom se jimi chlubili, aby nám dodávali hodnotu, ale proto, abychom jimi sloužili druhým. A pokud své dary nepoužíváme, okrádáme tím druhé o požehnání, které by mohly skrze nás a naše dary přijmout. Představte si, že by se kazatel ve sboru rozhodl, že už nebude kázat. Kromě praktických problémů najednou, jak zajistit obsah nedělní bohoslužby, by bylo společenství ochuzeno o výklad Božího slova. Nebo si představte, že by se modlitevník rozhodl, že už se nebude přimlouvat. Já věřím, že by bylo poznat na tom, jak Pán Bůh jedná. Nebo si představte, že by člověk, který je od Boha obdarovaný laskavým srdcem, schopností péče a povzbuzení o potřebné, že by se rozhodl, že už bude kašlat na lidi. Mnoho osamělých a smutných lidí by zůstalo bez potěšení, bez pozbuzení, byli by ještě více osamělejší než dříve. A možná si říkáte, že toto se vás netýká, že to jsou takové velké dary, které má někdo jiný. Ale i kdyby vám Pán Bůh dal dar, který můžete použít pro jednoho člověka a vy to neuděláte, tak toho jednoho člověka okradete o požehnání a užitek. A možná si vás Pán Bůh chce použít proto, aby z toho člověka vyrostl někdo, kdo získá stovky nebo tisíce lidí pro Krista.
A vy řeknete ne, já mu neposloužím svým darem. A tak okradete nejenom jednoho, ale mnoho lidí o to, co Pán Bůh zamýšlí. A jistě, Pán Bůh není omezen naší ochotou a když se mu nedáme k dispozici, tak nakonec je schopen si to zařídit i jinak. Ale chceme být těmi, kteří odmítnou Boží volání a místo spolupráce mu hází klacky pod nohy. A to poslední, když nesloužíme tím, co nám Pán Bůh svěřil, tak Boha okrádáme o slávu, kterou si zaslouží. Četli jsme každý, ať slouží druhým tím darem milosti, který přijal. Tak, aby se všecko dělo k oslavě Boží skrze Ježíše Krista. Jemu buď sláva i moc na věky věku. Apoštol Petr píše, že naše služba má vést k oslavě Boží skrze Ježíše Krista. Jenže co když nesloužíme? Jak mohou lidé vzdávat Bohu díky za to, jak skvěle to zařídil, když jim do cesty poslal nás, pokud my řekneme nám Boží volání ne? Jak mohou lidé chválit Boha za mocné činy, které skrze nás vykoná, když budeme raději sedět u internetu, dřít v práci, vymlouvat se na zklamání z církve, na nedostatek času, místo toho, abychom použili své dary k prospěchu Božího království? Každý, ať slouží druhým tím darem milosti, který přijal. Tak budete dobrými správci milosti Boží v její rozmanitosti. Kdo káže, ať zvěstuje slovo Boží. Kdo slouží, ať to činí ze síly, kterou dává Bůh. Tak, aby se všecko jelo k oslavě Boží skrze Ježíše Krista. Jemu buď sláva i moc na věky věků. A tak každý, ty i já, jsme povoláni ke službě Bohu. A pokud nesloužíme, tak se stáváme zloději. Okrádáme sami sebe o přebývání v Boží vůli, okrádáme druhého užitek z našeho daru a okrádáme Pána Boha o slávu, která mu patří. A já věřím, že jako křesťané nechceme být zloději. Že každý, kdo uvěřil Ježíše Krista, tak má v srdci touhu jednat tak, aby se to Pánu Bohu líbilo. Ale že někdy možná nevíme, jak na to. Jindy nám to nejde, případně je ta touha přehlušená jinými věcmi. A chci se podívat s vámi na tři věci, které jsou potřeba pro to, abychom Pánu Bohu mohli sloužit tak, jak se jemu líbí. A to první, že bychom měli něco vědět o duchovních darech. Když se řekne duchovní dary, tak se každému vybaví něco trochu jiného. Dokonce se někteří křesťané jsou schopni pohádat o to, kolik těch duchovních darů vlastně je a které to jsou. A v Biblii je několik textů, které obsahují výčty duchovních darů. Nebudu ty texty tady číst, ale pokud se chcete o duchovních darech dozvědět něco více, tak můžete začít četbou následujících textů. První list do Korintů, 12. kapitola, tom list Efeským, 4. kapitola, verše 11 až 16, první Petrův, 4. kapitola, 7 až 11, zde jsem už kousek četl, Římanům 12, 3 až 8. Ale každopádně Pán Bůh není omezen těmito výčty. A své dary dává podle toho, jak právě potřebuje. Jak jsem zmiňoval v kázání v neděli ve 2. Mojžíšově, čteme o tom, že Duch svatý naplnil Bezaelela a dal mu schopnost pracovat s drahými kovy a obrábět dřevo. Byl to Boží dar, ale v žádném ze seznamu duchovních darů, které jsem kdy četl, uveden nebyl, přestože mu to dal Duch svatý. Takže shrňme to první, co potřebujeme vědět. Existuje široké spektrum duchovních darů. V 1. Korintským 12.7 čteme slova apoštola Pavla. Každému je dán zvláštní projev ducha ke společnému prospěchu. Ať to prožíváte nebo ne, tak každý křesťan, každý, kdo uvěřil v Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, dostal nějaký duchovní dar. Pokud vnímáte, že nejste v ničem třeba talentování, obdarování, tak pokud jste uvěřili v Ježíše Krista, tak máte nějaký duchovní dar. Potom o něco později apoštol Pavel píše, to všechno působí jeden a týž duch, který uděluje každému zvláštní dar, jak sám chce. A jestli nám to líbí nebo ne, Duch svatý je svrchovaný v tom, komu jaký dar udělí.
Nikdo nemá všechny a mnohdy je to tak, že nemáme ty dary, které bychom si přáli. Ale obrazně řečeno, musíme hrát s kartami, které jsme dostali do ruky. Využít dary, které máme, a nezoufat si kvůli těm, které nemáme. A to poslední, co chci říct, co je potřeba vědět o duchovních darech, je, že oni nemají sloužit nám, ale mají sloužit k budování druhých. Každému je dán zvláštní projev ducha ke společnému prospěchu. Dary mají sloužit ke společnému prospěchu, k růstu církve a tak, jak jsem říkal v úvodu, k oslavě Boží. Takže jsme si řekli, že existuje široké spektrum duchovních darů, že každý křesťan má nějaký duchovní dar, že Duch Svatý dává dary tak, jak sám chce, a že duchovní dary jsou určeny ke společnému prospěchu. A ještě chci říct, že když přemýšlíme o duchovních darech, tak si potřebujeme dávat pozor na některé věci. Duchovní dary nejsou to samé jako přirozené talenty a schopnosti. Každý člověk získal při svém narození nějaké schopnosti, talenty, něco mu jde. Někdo rád přemýšlí, někdo má hudební talent a tak dále. Ale jenom křesťané mají duchovní dary. Něco, co neměli dříve, ale co získali při svém znovuzrození nebo později. Něco nového. Také je důležité si být vědom toho, že je rozdíl mezi tím, když vlastníme nějaký dar, a tím, jaké nese ovoce. Pán Bůh je ten, který nám dary dává. A my jsme povoláni je využívat. Když budeme jednou Bohu skládat účty, tak ne z toho, jaké ovoce, tak ne z toho, jaké dary nám dal, ale z toho, jaké ovoce jsme s těmito dary přinesli. A tak se nesrovnávejme ohledně darů s druhými, ale soustřeďme se na to, jak nakládáme s tím, co jsme dostali právě my. A to poslední, co chci zmínit, je potřeba si být vědomi toho, že existují padělky duchovních darů. A víte, proč někteří lidé vyrábějí padělky peněz? Protože vědí, že peníze mají hodnotu, že jsou důležité. A stejně tak i ďábel ví, že duchovní dary jsou důležité. Ale protože mu jde o zničení Božího díla, tak se nám bude snažit nabízet jejich padělky. Nějakou napodobení. A pokud si nedáme pozor, může se stát, že si je vezmeme. Že sice budeme sloužit, ale nebude to Božím způsobem. Ježíš nás varoval v 7. kapitole Matoušova evangelia. Mnozí mi řeknou v onen den: Pane, pane, což jsme ve tvém jménu neprorokovali a ve tvém jménu nevymítali zlé duchy a ve tvém jménu neučinili mnoho mocných činů? A tehdy jim prohlásím: Nikdy jsem vás neznal, jděte ode mne, kdo se dopouštíte nepravosti. A tak mějme na paměti, že ne všechno, co funguje, je od Boha a že v případě Božího království rozhodně neplatí, že účel světí prostředky. Služba všemi dary by měla vycházet z našeho vztahu s Ježíšem, nikoli z nějaké naší vlastní síly, snahy, našeho přesvědčení o tom, jak bychom to chtěli my. Takže to byla ta první ze tří věcí, které jsou potřeba pro to, abychom mohli sloužit Bohu způsobem, který se mu líbí. Musíme prostě něco o duchovních darech vědět. To druhé je, že potřebujeme poznat svůj dar. Svůj duchovní dar, své obdarování. V Římanům 12. kapitole ve verších 6 až 8 čteme: Máme rozličné dary podle milosti, která byla dána každému z nás. Kdo má dar prorockého slova, ať ho užívá v souhlase s vírou. Kdo má dar služby, ať slouží. Kdo má dar učit, ať učí. Kdo dobré pozbuzovat, nechť pozbuzuje. Kdo rozdává, ať dává upřímně. Kdo stojí v čele, ať je horlivý. Kdo se stará o trpící, ať pomáhá s radostí. A tak z toho textu vidíme, že máme sloužit tím darem, který nám Pán Bůh dal. Kdo má dar prorockého slova, tak ho má používat. Kdo má dar služby, ať slouží a tak dále. Prostě služ tím, co máš. A věřím, že pokud sloužíme právě tím darem, který nám Pán Bůh dal, tak je to nejvíc efektivní a má to taky potenciál přinést největší ovoce.
A proto je důležité vědět, jaký dar a jaké dary máme. A samozřejmě to nevylučuje to, že se zapojíme tam, kde je to prostě aktuálně potřeba. Třeba proto, že někdo odmítl využít svůj dar a tak vznikne díra. I ochota přiložit ruku k dílu, i když proto nejsem nějak speciálně obdarován, je důležitá. A Pán Bůh se k takové službě také přiznává. A jak jsem říkal na začátku, pokud nesloužíme tím, co jsme dostali, tak jsme zloději. Protože okrádáme druhé o užitek z našeho daru. Takže i z tohoto důvodu je potřebné vědět, jaký dar dal Bůh právě nám. Abychom neochudili lidi kolem sebe. A tak už tedy víme, proč potřebujeme znát svůj dar. A nyní něco o tom, jak poznat svůj duchovní dar. A na úvod této části musím říct, že v něčem je to podobné, jako když hledáme Boží vůli v jiných oblastech. Jak o tom mluvil minulý týden Tomáš Pospíchal. Zakládem je modlit, ptát se Boha. Bože, jaký duchovní dar si mi dal? Jak s tím mám nakládat? Co se změnilo poté, když jsem uvěřil? K čemu mne to táhne, i když mi to předtím bylo nějak lhostejné? Někdy nás Pán Bůh obdaruje a povolá do třeba úplně jiné oblasti, než v jaké jsme působili, než jsme uvěřili. A samozřejmě kromě těch duchovních darů ve službě využíváme i ty své vrozené dary a talenty, které jsou také požehnáním od Boha. Existují také různé dotazníky duchovních darů, které nám mohou být pomůckou k rozpoznání toho, pro jaké oblasti služby bije naše srdce. A pokud se rozhodnete využít, tak pamatujte, že jsou to jenom pomůcky. Že výsledky stejně potřebujete probrat s Bohem. Může tady podle toho vychází, že mám dar služby. Mám dar dávání. Tak je to tak? Ptejte se Boha, přemýšlejte, jak to vidíte vy. Potom druhá věc, že zároveň s modlitbami je potřeba se nebát vyzkoušet různé služby. Samozřejmě potřeba respektovat možnosti a jí zde platí princip otevřených a zavřených dveří. Nemá cenu se zuřivě snažit sloužit někde, kde prostě není místo, kde to vůbec nejde. Ale někdy bychom chtěli něco zkusit, ale něco nás odrazuje. Můžou to být třeba přehnaná očekávání lidí okolo vás. Pokud vnímáte, že společenství neunese chybu, nezdar, tak se vám nebude chtít vyzkoušet něco, o čem nevíte, zda to zvládnete. Ale není třeba házet flintu do žita, ale spíše hledejme způsoby, zda bychom tu novou službu mohli vyzkoušet v nějakém menším okruhu lidí. Třeba na skupince, v dorostu, v mládeži. A ne hnedka během nedělní bohoslužby. Nebo jindy se můžeme bát to, že když něco zkusíme, aspoň trochu nám to půjde, že nebudeme moci skončit. A může to tak být, že někdo třeba má postoj, no tak už si jednou začal, jde ti to, tak to musíš dělat minimálně do důchodu. Ale pokud svůj dár teprve hledáš a místo ve službě hledáš, tak může být dobré se předem domluvit na době, kdy v té službě budeš. Třeba vyzkouším si to třikrát a uvidím. Bo budu sloužit jeden školní rok a pak to zhodnotíme. A potom nikdo z těch, kdo mají danou oblast na starost, nebude překvapen, když řekneš, že nebudeš pokračovat. Že nevnímáš, že bys byl pro tuto věc obdarován. A můžeš tak předejít i nějakým zbytečným zraněním. Pokud se rozhodneš a vyzkoušíš nějakou novou věc, novou službu, je potřeba to za nějakou dobu nějak vyhodnotit. Můžeš se zaměřit na dvě oblasti. Tu první, jak to prožíváš. Prožíváš tam nějakou radost, naplnění, něco jako, že tak říkáš, jo, to je ono. To je prostě, nemůžu jinak, než o tom přemýšlet. Je to prostě něco, pro co jsem zahořel. Nebo máš spíš pocit, no, to je úplně vedle. Teď to je jenom trápení. Jako vůbec. Vůbec mi to nesedí. Takže jedna oblast, jak to vidíš, jak to prožíváš ty. A druhá oblast, jak je to nese ovoce. Zhodnoť, co přineslo to, co jsi udělal. Viděl jsi nějakou změnu, něco, co posunulo Boží království kupředu, že se někdo díky tvé službě přiblížil Pánu Bohu, že se něco změnilo. Nebo si říkáš, no ať přemýšlím, jak přemýšlím, prostě nic. Nikomu to
asi nic nedalo, o ničem fakt nevím. I tohle může být dobrý ukazatel, jestli tvá služba nese nějaké ovoce, anebo prostě nic. A to poslední věci, která může pomoci objevit naše obdarování, je ptát se ostatních lidí. Jak oni vidí tvoji službu v dané oblasti. Ve Skutcích apoštolských ve 13. kapitole čteme toto. Když konali bohoslužbu Pánu a postili se, řekl Duch svatý, oddělte mi Barnabáše a Saula k dílu, k němuž jsem je povolal. A tak po modlitbách a postu na ně vložili ruce a vyslali je k dílu. Takhle Pán Bůh promluvil k vedoucím církve. A jak jasně ukázal, že Barnabáše a Saula povolal k dílu služby. Byla to jistě zvláštní situace, ale i dneska církev, tělo Kristovo, je to místo, bo ti lidé, kteří tvoří církev, jak dokážou rozpoznávat obdarování u druhých. A právě často vedoucí také potvrzují, uvádějí, ordinují do služby, prostě dávají veřejně najevo, že u dotyčné sestry nebo bratra rozpoznali nějaké obdarování. Nějakou schopnost a že souhlasí s tím, aby touto věcí sloužili ostatní. A tak se neboj ptát vedoucích svého sboru nebo lidí, kteří tě dobře znají a jsou zralí ve víře, jak oni vnímají tvou službu. Jaký dár u tebe vidí. Je důležité, aby církev potvrdila některé důležité dary. Například, kdyby jsi byl jediný, kdo si myslí, že máš dar vyučování nebo kázání, bylo by něco špatně. Pokud by tě sice strašně lákalo postavit se za kazatelnu, ale čas lidí by u tvého vyučování usnula, protože to bylo nezáživné. Čas by vůbec nerozuměla, o čem mluvíš. A zbylá část by zuřivě listovala Biblii, protože by jí přišlo, že to, co říkáš, vůbec nekoresponduje s tím, co v Biblii je. Tak je potřeba si klást otázku, zda opravdu máš dar kázání a vyučování, nebo tvá touha plyne z něčeho jiného. Může to být u jiných darů. Někdy něco chceme dělat, protože to někdo dělá. Protože se nám to líbí. Ale to ještě nemusí znamenat, že to obdarování máme. A tak se ptejme církve. Takže pokud chceš najít své obdarování, tak se v prvé řadě modli, ptej se Pána Boha. Neboj se zkoušet různé služby, vyhodnoť, co to přináší a zajímej se o názory dalších, zejména zralých křesťanů. Já jsem sliboval, že se podíváme na tři věci, které potřebujeme proto, abychom mohli sloužit způsobem, který se Bohu líbí. Už jsem mluvil o tom, že potřebujeme mít nějaké ponětí o duchovních darech, o tom, co je o nich v Bibli napsáno, a že taky potřebujeme poznat svůj dar. A tím třetím je služ. Služ v Boží síle. Když od Boha dostaneme nějaký duchovní dar, tak to není tak, že bychom automaticky byli mistři v jeho užívání. Možná si připadneme spíše, jako když nějaké malé dítě se učí třeba jezdit na kole. Vůbec mu to nejde, padá a tak dále. Třeba vytrvalo zkoušet znovu odstraňovat chyby. Nakonec se to naučí. Ale tím rozhodně nechci říct, že duchovní dar se můžeme naučit. To ne, protože to by byl spíš padělek duchovního daru. Duchovní dar je spíš jako sval, který prostě máme. A pokud ho používáme, tak sílí. Pokud sval nepoužíváme, tak atrofuje. Duchovní dár jsme dostali, prostě ho máme a potřebujeme ho nějak rozvinout. Chceme-li dobře využívat dár, který máme, tak vlastně potřebujeme dělat tři věci. Používat, používat a používat. A tak se modleme za Boží vedení, aby nám ukázal, jak tím svým darem můžeme sloužit, kde, v jaké situaci. A zároveň si dávejme pozor, abychom časem nedospěli do bodu, kdy začneme spoléhat na to, že jsme obdarováni, že už jsme toho s Bohem hodně zažili a že už to zvládneme sami. Protože to je nejlepší cesta k neúspěchu. Kromě povolání a obdarování totiž potřebujeme také zmocnění Duchem svatým. Ale o tom jsem mluvil v neděli, takže koho by to více zajímalo, můžete si pustit mé kázání ze záznamu na YouTube nebo Spotify. A když takto přemýšlíme o duchovních darech, tak musíme mít na zřeteli, že pro každého křesťana také platí nějaká obecná boží povolání. Všichni křesťané jsou povoláni
k získávání nových učedníků Ježíše Krista, k modlitbám, k dávání, k lásce k druhým, k uctívání Boha a tak dále. A je pravda, že někteří lidé jsou efektivní v evangelizaci, protože jsou k tomu zvláštně obdarováni. Ale to nesmí být výmluva pro nás, abychom v této oblasti nic nedělali. Neboť Pán Bůh řekl, a budete mít svědky. Je to tak, že někdo se rád modlí, přebývá u Ježíšových nohou, protože má dar modlitby. Ale i když to není náš případ, tak se máme modlit. A mohl bych pokračovat. Prostě u těch věcí, které jsou určeny všem křesťanům, si nemůžeme říkat, toto dělat nebudu, protože to není můj dar. Protože to by byla výmluva. A ne něco, co by se Pánu Bohu líbilo. A tak na závěr chci zrekapitulovat to, o čem jsem dnes mluvil. My všichni jsme povoláni ke službě tím, co jsme od Boha přijali. Pokud však nesloužíme, stáváme se zloději. Okrádáme sebe o přebývání v Boží vůli, okrádáme druhé o užitek z duchovních darů a okrádáme Boha o slávu, která mu náleží. A chceme-li sloužit způsobem, který se Pánu Bohu líbí, tak potřebujeme o duchovních darech něco vědět, potřebujeme poznat dar, který nám Pán Bůh dal, a pak sloužit v Boží síle a zvědomím, že kromě služby svými dary nesmíme zanedbávat ani ta obecně platná poslání, jako je evangelizace, modlitba, dávání, uctívání, láska k druhým a tak dále. A tak nám všem přeji, abychom opravdu věděli, čím nás Pán Bůh obdařil, abychom věděli, jak to používat a abychom tak činili. Kéž nám Pán Bůh dá vidět ovoce naší služby. Pane Ježíši, tak já ti děkuju za to, že ty zdal sám sebe, aby si nás vykoupil. Děkuji ti za to, že když jsi vstal z mrtvých, tak si nám poslal Ducha Svatého, abychom nebyli sami a že Duch Svatý nás obdarovává. Děkuji za to, že ty každému dáváš nějaký duchovní dar. Alespoň jeden. Někomu víc, někomu míň. Já tě prosím za to, ať rozpoznáme, co jsi nám dal. Ať to nezakopeme, nenecháme někde být, ale ať se to učíme používat. Ať to používáme z tvé síly. Prosím za každého, kdo neví, čím jsi ho obdařil, abys mu to ukázal. Aby si mu dal ochotu zkoušet nové věci. Abys mu dal vytrvalost v modlitbách se tě ptát, Bože, čím jsi mě obdařil. Co mám dělat? Jak ti mám sloužit? Prosím tě za každého, kdo zná svůj duchovní dar a nějak je třeba unavený nebo je nějak zahořklý a nechce sloužit, aby z toho mohl činit pokání a mohl začít sloužit nově, nové tvé síle. Prosím za každého, kdo opravdu slouží těmi dary, které jsi jim dal, aby jim dával vytrvalost, moudrost. Kéž, Pane, ti vzejde sláva z mého života a z života každého z nás. Kéž tvoje církev zrcadlí tebe, kéž slouží lidem a kéž tobě vzchází sláva. Amen. Tak vám přeju hezký zbytek večera a zase příští čtvrtek.